Ahojky, ahojky. Ahojky, vítejte na dnešním živém vysílání. Tak, už tady naskakuje, doufám, že i vám to naskakuje. Krásný den, máme překrásný dneska slunečný den, tak nevím, kolik vás tady dneska bude. Jestli vůbec někdo tady bude. Ale to vůbec nevadí, protože i tak se na to můžete určitě podívat ze záznamu. Kdyby tady byl někdo, kdo by měl nějakou potřebu ještě někdy v budoucnosti se podívat na tohleto video, tak Facebook teďka v poslední době má takový hezký pravidlo, že maže živá vysílání po 30 dnech automaticky, prostě sám, prostě se to smaže. A z toho důvodu, kdybyste se ještě někdy na tohleto chtěli podívat, tak já tohleto budu ukládat, tohleto video stáhnu a uložím ho na YouTube, na můj kanál, kam se samozřejmě můžete podívat na cokoliv, co tam je a kde najdete i tadyhleto živý vysílání. YouTube doufám nebude mít takovýhle nápady. Tak, koukám, že máme už diváky, ahojky, ahojky. Napište mi prosím, jestli jsem dobře slyšet, jestli můžu mluvit dál. Jestli to uslyšíte, to jo, asi naskakuje docela dost, tak to je super. A dneska máme teda téma konzervanty v domácí kosmetice, což doufám, že už tady není nikdo, komu by tohleto znělo, tak jako, že se to jako vylučuje, jo? Že konzervant je něco, co do domácí kosmetiky nepatří. A doufám, že chápete, že konzervant není sprostý slovo, jo? Ani v domácí kosmetice, ani v přírodní kosmetice. Tak, zdravím Páju, ahoj, všechno je slyšet, tak doufám, že jsem slyšet i u ostatních. Zdravím Verču, paráda, super. Tak jo. Tak jo, ještě jsem chtěla říct jednu věc. Mám pro vás nový workshop, který bude úplně zcela zdarma a který bude už za 14 dní, začne, kde si budeme vyrábět luxusní hydratační krém. Bude to růžový krém, bude krásně vonět po růžích, bude obsahovat aktivní látky a je obzvlášť vhodný, pokud se třeba trošičku bojíte i třeba toho konzervování, nebo se bojíte vyrábět svoje vlastní krémy, anebo se chcete ubezpečit v tom, že je vyrábíte dobře, anebo si prostě chcete jen tak vyrobit prostě svůj produkt, tak budu určitě moc ráda, když se přihlásíte. Odkaz na ten workshop najdete tady v popisku tohoto videa a kdyby náhodou se to nezobrazovalo už teďka při tom živým vysílání, já vám ho hodím ještě do komentáře. Ještě momentíček. Jo. Počka. Tak, máte ho v komentářích a máte ten odkaz, předpokládám teda i v popisku toho živého vysílání. Budu moc ráda, když se tam společně uvidíme a tam si vlastně ještě řekneme něco víc, nebo takhle, to, co vlastně uslyšíte tady, tak je úplně super základ právě do tohoto workshopu a bude se vám to hrozně moc hodit, protože už na to budete připraveni. Jo? Tak. Takže pojďme na to. Produkt se skládá nejenom z látek, které nám pečují o pleť, nebo z aktivních látek, z látek, které teda jsou pleti prospěšný, ale skládá se i třeba z různých plnidel nebo z různých rozpouštědel. Voda je třeba typickým rozpouštědlem, který v krému má takovou funkci, že jsou v ní rozpuštěné aktivní látky, protože aktivní látky, pokud by nebyly rozpuštěny, tak by nebyly ani funkční. A taky se skládá z látek, které vůbec nejsou, nebo nejsou tam kvůli té pleti, ale jsou to takové funkční složky, které se starají o ten produkt samotný. Takže ne o pleť, ale o to, aby ten produkt zůstal stabilní, aby zůstal vlastně bezpečný, aby se mohl používat dlouhou dobu, aby se třeba nemusel skladovat v lednici a tak dále. A mezi tyhle ty funkční složky patří právě konzervanty, ale nejsou to jenom konzervanty, které se právě starají o ten krém nebo o ten produkt, ne o tu pokožku. Patří tam třeba i antioxidanty nebo třeba chelatační činidla,
Takže toho, co se stará jenom o ten produkt, těch funkčních složek je tam víc. Nejsou to teda jenom konzervanty. A ty konzervanty jsou tam k tomu, aby chránili takový produkt, ve kterým je vodní složka. Jo? Vlastně chrání před tím, aby se v produktu, který obsahuje vodu, nešířily bakterie, kvasinky a plísně. A potom jsou tam další látky, vlastně ten konzervant, dá se říct, chrání jakoby tu vodu, aby se v ní nešířily tadyhle ty mikroorganismy. A potom jsou tam další látky v tom produktu, které se starají o tuky. A těm se říká antioxidanty. A ty se starají o to, aby tuky, které jsou v tom produktu, aby nežlukly a zase aby dlouho vydržely, aby nepodléhaly rychlé oxidaci. A antioxidanty jsou něco jiného než konzervanty. Jo? Když jsem vám dávala jsem vám asi do skupinky nějakou anketku, kde jsem se vás ptala na to, jestli můžete používat třeba vitamin E nebo extrakt z rozmarínu jako konzervant a vy jste tam správně odpověděli, že ne, protože tyto látky nemají konzervační účinky. Tyto látky, ještě jednou zopakuju, v té kosmetice, v té naší domácí kosmetice je to hlavně vitamin E ve formě tokoferolu anebo extrakt z rozmarínu, jsou látky, které se starají o to, aby nežlukly tuky. Ale nezakonzervují vám ten produkt. Nezachrání vám ho před splesnivěním, před tím, aby se v tom šířily bakterie a tak dále. Jo? Takže je to určitě žádoucí, abyste v produktu měli vitamin E nebo ten rozmarín, pokud tam máte tuky, ale je nutný, kromě toho vitamínu, tam mít ještě právě ty konzervanty. A další otázka, která v té anketce byla, jestli konzervanty se používají pouze tam, kde ten produkt obsahuje vodu. To je pravda, nebo je to pravda z části. Tam, kde produkt obsahuje vodu, to znamená třeba krémy nebo různé tonizační vody, tak tam je nutnost toho konzervantu, ale je to docela žádoucí i v takových produktech, který primárně tu vodu neobsahují, ale u kterých se předpokládá, že třeba ten člověk, který to používá, do toho bude sahat mokrýma prstama, nebo to bude používat někde, kde je vysoká vlhkost, jo? Typicky v koupelně. Takový ty produkty, jako jsou třeba oleje do sprchy nebo oleogely, typicky produkty do sprchy, jsou právě tyhle ty produkty, které sice neobsahují vodu, ale ta voda, kterou tam zavede ten člověk, jakoby, jo, ta voda, která tam přibude díky tomu, že on do toho bude sahat třeba tou mokrou rukou, nebo že se tam prostě dostane vlhkost, tak i ty by měly být zakonzervovaný, aby se tam právě nestalo to, že by se v tom šířily různý tyhle ty mikroorganismy. Takže není to určitě tak, že do domácí kosmetiky konzervant nepatří, není to tak, že konzervant by bylo sprosté slovo a taky to není tak, že konzervanty by vždycky byly jako nějaká chemická srágora, která by byla nebezpečná nebo dráždivá nebo prostě kterou by naše pokožka nesnesla. I organická nebo prostě certifikovaná přírodní kosmetika používá schválené konzervanty a ty konzervanty jsou úplně v pohodě, jako bezpečný, použitelný pro tu naší domácí kosmetiku, ale taky jsou i spolehlivý, že sice jsou určeny pro přírodní kosmetiku, ale to neznamená, že by nefungovaly. Jsou naopak velice funkční a já vám i tady v tom vysílání poradím pár těch konzervantů, kterými můžete použít a za který bych dala ruku do ohně. Jo. Se kterýma se mi vlastně nikdy nestalo, že by mi něco splesnivilo, když tam byly přidány dobře. Takže čistý záměr tady nestačí. Je potřeba přidat konzervanty, jo? Do všeho, co má vodu, nebo do všeho, do čeho by se potenciálně ta voda mohla nějakým způsobem dostat. Ještě tam byla jedna otázka vlastně v té anketce. A to bylo to, jestli konzervanty chrání pouze proti plísním. Konzervanty nechrání jenom proti plísním, ale taky proti kvasinkám a proti bakteriím. A ty bakterie to jsou ještě jako různý druhy. A ne každý konzervant
je schopen ochránit ten produkt proti všem tady těm věcem. Konzervant, který toho schopný je a který se dá použít samostatně, tomu se říká širokospektrální konzervant. Takový ten, který použijete prostě jenom samostatně a nepotřebujete k němu žádný vedlejší konzervant, který by působil ještě třeba proti nějakým jiným mikroorganismům. A nebo se používá kombinace různých konzervantů právě tak, abyste dohromady pokryli všechno, co potřebujete. Aby to chránilo ten krém proti všemu prostě. Jo? Tak a ještě jedna důležitá věc, která se týká toho, jak vybrat ten správný konzervant pro váš produkt. Ne všechny, mohlo by se znát, že jako všechny konzervanty, že jsou rozpustný ve vodě, protože chrání vodu. Ale není to tak. Ne všechny konzervanty jsou rozpustné ve vodě a ne všechny konzervanty jsou určený do vodních produktů, do takových produktů, které prostě neobsahují tuky. Jo. Typicky třeba tonizační vody. Ne všechny konzervanty můžete použít třeba do té tonizační vody, protože některé z nich jsou rozpustné v tucích. A když jsou rozpustné v tucích, tak by se vám nerozpustily v té vodě a tím pádem by tam nefungovaly. Jak se konzervuje, jak se zakonzervuje produkt, který jste si vytvořili? Jediný, co je možná trošičku složitější, nebo spíš co je potřeba jako vědět, a co je hodně důležitý, je to, že každý konzervant funguje v jiném rozpětí pH. O pH jsem mluvila minulý týden, takže jestli jste si třeba neposlechli video, který jsem natáčela minulý týden, tak vám to moc doporučuju, protože tam mluvím o tom, proč je pH důležitý a tak nechci se tady úplně tím teďko zdržovat. Každopádně to video není tady na profilu, ale je ve skupince Domácí výroba luxusní kosmetiky a ještě je na YouTube právě. Tam já si jako zálohuju všechny videa, abych je tam měla, jo. Kdyby náhodou tady Facebook se rozhodl, že smažu všechno, nebo tak. Takže na to se běžte určitě podívat a tam se teda dozvíte víc o pH. A teďka jsem teda říkala, konzervanty jsou každý účinný v jiném rozpětí pH. Takže vy potřebujete u každého konzervantu mít trošičku jiný pH, anebo být třeba přesnější v tom měření a v tom hladění toho pH, jo, toho produktu. A hlavně je důležité si uvědomit vždycky, jaký pH vlastně ten váš produkt má mít, jaký je žádoucí pH toho vašeho produktu, toho konečného produktu, což určíte samozřejmě na základě toho, proč ten produkt vyrábíte, nebo na co je ten produkt určený. Jo? Když to bude klasický krém na pleť, tak by měl mít pH okolo 5 nebo 5 až 5,5, ale když to třeba bude nějaké sérum s alfa-hydroxykyselinami, který dělají chemický peeling, tak to pH bude výrazně nižší, jo? Protože tam to jsou kyseliny, které fungují právě na tom svým přirozeným principu právě toho nízkého pH. Takže jako tam nedává smysl to ladit výš. A do takových produktů zase budete muset použít úplně jiný konzervant, než do pH, který je teda 5 až 5,5. Takže je potřeba zamyslet se nad tím, jaký pH ten produkt má mít a potom na základě toho vybrat takový konzervant, který v tomto pH je účinný. Pokud se ta škála překročí, tak je veliký riziko, že ten konzervant prostě nebude fungovat a tím pádem tam potom to může splasnivět. Jo? Pokud jsme teda to pH nějakým způsobem víme, jaký pH bude mít náš produkt a vybrali jsme si konzervant, tak to samotné konzervování už potom jako není nějak těžký. Přidáte tam prostě konzervant tak jako jakoukoliv jinou látku. Ty konzervanty jsou většinou v tekutém stavu, takže se ani nemusí s nimi nic dělat, jakože třeba rozpouštět nebo tak. Takže se jenom přidají do produktu, nic jiného. A opravdu to, co je nejdůležitější na tom, je hlídat si to pH a uvědomit si,
v jakém pH je ten konzervant funkční. To máte vždycky napsáno, u těch konzervantů to bývá vždycky u dodavatele. Jo? Tam, kde kupujete ten váš konzervant, tak tam byste měli mít napsáno, v jakém pH je účinný. Protože to je to nejdůležitější, co vás o tom konzervantu má zajímat. Ne to, jestli se vám líbí nebo nelíbí, ale to, jestli funguje v tom pH, ve kterém vy budete mít ten váš produkt. Takže jsme si řekla všecko k tomu. A teď bych vám teda řekla, jaký konzervanty bych vám doporučila tak do té vaší kosmetiky. Nebo který já používám nejčastěji a mám s nima dobré zkušenosti. Za mě úplně výborný do základních produktů, jako jsou krémy všeho možného druhu, je Elin Green B. Elin Green B má poměrně široký rozpětí pH, to znamená, že i když si třeba úplně nevěříte v tom měření, tak se většinou strefíte a nedělá žádnou neplechu, jako fakt funguje a je spolehlivý. To je asi konzervant, který používám úplně nejčastěji. Potom jeho takovej bratříček je Elin Green A, který je určený pro citlivou pokožku, já ho třeba ráda používám do očních produktů, protože jsem zjistila, že neštípe v očích, což jsem si myslela, že když je tam ten pentylen glykol, takže to bude štípat, ale jako je výborný, tak je úplně skvělej. Tam u toho Ačka a to Ačko má ještě velkou výhodu, že má opravdu hodně široký rozpětí, to znamená, že se dá použít tam, kde se to Bčko použít nedá. Právě třeba u těch kyselých sér, nebo naopak u něčeho, co má pH až třeba jako neutrální, nebo tak tam se výborně dá použít to Ačko. Akorát jeho nevýhodou je možná malinko zápach, který je hodně cítit z toho produktu a málo co ho přebije. On to jakoby není to smrad teda, ta vůně je docela příjemná, akorát, že je problém v tom, že potom vám všechny ty produkty jako voní stejně, což asi není úplně žádoucí vždycky, aby všechno vonilo stejně. Ale kromě tady té maličkosti, když to nedáváte úplně do všech produktů, tak si myslím, že jako je taky skvělý a je určitě spolehlivý. Tak, potom kombinace, jak jsem říkala, jo, buď máte teda širokospektrální konzervanty, což jsou tyhle dva, které jsem teďka jmenovala, anebo máte kombinace nějakých konzervantů, kde vy si musíte prostě pohlídat, aby to, co oni chrání, tak aby tam byla kombinace taková, že ochrání prostě všechno, jo. Takže kombinace, která byla moje oblíbená hlavně dřív a je moje oblíbená, když dělám produkt, který si třeba nechci ničím ovonět a chci, aby tam voněly jenom, já nevím, třeba kakaový máslo nebo švestkový olej, látky, které samy o sobě mají vůni, ale které nejsou v té vůni zase až tak silný a jakýkoliv jiný zápach by je mohl přebít. Takže konzervant, který je úplně naprosto bez zápachu, jsou 3,5% pentylen glykolu a 3% Dermosoftu 1388 Eco. To je pro mě výborná kombinace, když opravdu chci něco, co není, co nepáchne prostě, co nebude jako přebíjet nějaký ty slabší pachy. Tenhle konzervant funguje v rozpětí 4 až 5,5, s tím, že pentylen glykol ten je jako poměrně, ten má široký rozpětí, ale kvůli tomu Dermosoftu je to takhle zúžený, protože Dermosoft funguje právě 4 až 5,5, jo. Takže tady potřeba, to už je poměrně úzká škála, je potřeba to dobře zkontrolovat a dobře to sladit tímhletím způsobem. Tak, ale potom je možná spousta z vás, kteří jste třeba na pentylen glykol alergičtí. Nebo z nějakého důvodu pentylen glykol nechcete používat, protože on poměrně jako dost všechno ředí, jo? Ředí jak gely, tak krémy a ne vždycky ho prostě chceme mít v tom produktu, obzvlášť v takhle vysokém množství. Takže a právě v tom Elin Green A i v tom Bčku je pentylen glykol přítomen, sice ne v tak vysokém množství, ale pořád tam je. A oni mají docela vysoké dávkování. Takže
možnost pro ty, kteří nechtějí používat pentylenglykol, určitě Cosgard, což je konzervant, který asi budete znát. On je nejznámější tím svým typickým zápachem. A jestliže jsem mluvila o tom, že Eileen Green A má zápach, nebo že má prostě nějakou, má pach, tak tohle teda je opravdu smrad. A hlavně je to jako Cosgard takhle, jako někomu to nevadí, jo? Jsou lidi, kteří ho používají a nemají s ním problém. Já teda s ním problém mám. A největší problém je ten, že ono to fakt jako nepřebije vůbec nic. Protože abyste přebili Cosgard nějakou vůní, tak to už vám ten produkt bude fakt jako smrdět strašně moc právě tou vůní. A to taky zase není žádoucí, jo. Silná koncentrovaná vůně, prostě to už potom, to zabijete i tu vůni, jako jo. Takže to je něco, co já už jsem hodně dlouho nepoužila, ani ho doma nemám a snažím se mu vyhnout, protože to je opravdu... A ten takový fakt jako divnej smrad, takový jako kovovej, nebo já nevím, k čemu bych to přirovnala. Na druhou stranu on je hodně, je spolehlivý a funguje v širokém rozpětí pH. To znamená, že jako hodně vhodný pro začátečníky a určitě pokud začátečníky jste, nebo každý z nás byl, tak vám byl doporučován, jo? Já jsem s ním začínala, no, bohužel teda. Tak a ještě jedna věc je u něj, Cosgard je částečně rozpustný v tucích, to znamená, že je to právě konzervant, který nejde použít do čistě vodního produktu, do produktu, který neobsahuje tuky, protože by vám tam plaval, protože by se úplně nerozpustil. Takže do tonizační vody třeba přidat úplně nejde, jo. Cosgard je to konzervant, který je vhodný do emulzí, do krémů. Tak, jo. No. Potom, když byste nechtěli mít nějaký konzervant, který smrdí, nebo který prostě opravdu páchne jako Cosgard, tak je ještě hodně doporučovaný Rokonsal. Ten má sice taky svůj zápach, ale už to není tak hrozný, dá se to přebít a opravdu to není tak strašný smrad, jo. Ale u něj zase problém ten, že on má hodně, ale hodně úzký pH, do kterého by se musíte trefit. Jo? 5 až 5,5 není moc a špatně se to měří pH papírky. Tady pokud byste používali ten Rokonsal, tak bych vám spíš doporučila měřit to pH metrem, abyste opravdu měli tu hodnotu jasnou. Jo? Tak, potom jsou ještě na trhu další konzervanty, se kterými já už nemám za tolik zkušeností a opravdu si vystačím s tím Eileenem. Víceméně, anebo s nějakou kombinací s tím pentylenglykolem. Ale určitě můžete ještě třeba vyzkoušet, a to si myslím, že taky by nemělo nějak páchnout, mělo by to být určitě spolehlivý. Když jsem tady mluvila o tom Dermosoftu, Dermosoft 1388 Eco, tak to je konzervant, který není úplně vhodný používat jako samostatně, ale pokud se použije s nějakým ještě jiným vedlejším konzervantem, tak je naprosto spolehlivý. Já ho teda používám s tím pentylenglykolem, ale můžete, pokud právě jste alergičtí na ten pentylenglykol a nebudete to dávat do čistě vodního produktu, tak můžete zkusit ještě jeho brášku Dermosoft, a teďka, jak se to jmenuje, ty písmenka zatím, GMCI, myslím. No, prostě glyceryl kaprilát je ta látka, jo? Ten Dermosoft to je obchodní název. A glyceryl kaprilát je ta látka, o které teďka mluvím. Takže je ten glyceryl kaprilát s Dermosoftem 1388, kdy 1% toho Dermosoftu GMCI a 3% toho Dermosoftu 1388 nebo 2,5, záleží samozřejmě na formulaci, jo, kterou máte. 2,5 je dostačující, pokud tam máte ten druhý konzervant, ten vedlejší. Tady byste se měli trefit do pH 4 až 5,5, což už se jako dá, tak nějak jako odečíst z těch papírků. Tady zase ale, jak jsem říkala, ten glyceryl kaprilát je látka, která je rozpustná v tucích, takže to nebude konzervant, který by byl vhodný třeba do tonizačních vod nebo do nějakých hydratačních sér, produktů, který neobsahují tuky. Jo? Není to vhodný zase. Potom jsem ještě, když jsem hledala
jaký konzervanty jsou u nás na trhu k dostání, tak jsem našla ještě náticít, se kterým teda nemám vůbec žádné zkušenosti. Náticít prodává Ekokoza a měl by to být konzervant, který je taky širokospektrální, ale který on se asi hodně používá i třeba v různé přírodní kosmetice, protože jeho složení je vlastně parfém. A to slovo parfém se píše i do složení, který je na obale, na té etiketě, a to znamená, výrobce potom může tvrdit, že to neobsahuje konzervanty. Jo? I když myslím si, že jako v dnešní době už jako ty lidi začínají chápat, že právě konzervant není nic špatného a že se dají použít i vlastně konzervanty do schválené přírodní kosmetiky. Náticít jinak. Jo, a tím, že je to parfém, tak ale samozřejmě zase bude mít určitou vůni, která bude ovlivňovat vůni toho produktu potom, jo. Má velmi široký rozpětí, 4 až 9, takže naprosto blbůvzdornej, ale je zase rozpustný v oleji, jo. A potom ještě Ekokoza prodává takzvaný komplex benzoát sorbát, u kterého sice, teď já už nevím, jestli je tam napsáno, že jako ochrání před kvasinkami, bakteriemi i plísněmi, ale tady teda jako za mě bych ho použila spíš ještě s nějakým vedlejším konzervantem. Můžete třeba zkusit buď ten pentylenglykol, anebo kdyby zase se vám nechtělo používat pentylenglykol, tak ten GMCI, glycerylkaprylát, jo, ten Dermosoft. Dermosoft GMCI je glycerylkaprylát. Tak. U benzoátu a benzoát a sorbát, tam byste měli pH mít do 5,5. Když se dostanete nad tuhletu hranici, tak už zase ten konzervant není příliš účinný. Tak, možná jste potom ještě slyšeli o takový rodince konzervantů různými čísly označených euxylů. Euxyl a já nevím, jaký všechny, já si nepamatuju číslo totiž, jo, takže já nevím, jaký číslo tam toho mají. Ale konzervant euxyl, existuje jich jako celá řada, akorát, že když se podíváte do složení, tak jeden euxyl je prakticky podobný jako je Cosgard, jo, zase svým složením, použitím, ale i tím smradem, bohužel. Jeden euxyl je zase podobný tomu benzoátu, takže tam je zase jako hodně nízký nebo malý rozpětí toho pH. A pak je ještě jeden euxyl, ale to je, myslím, fenoxyetanol, což je látka, která se používá v komerční kosmetice a která, tuším, má jenom nějaký minimální schválený množství, ve kterém se smí používat do kosmetických produktů a jinak je jako považovaná za rizikovou látku, jo? Nebo potenciálně nebezpečnou látku. Což teda jako asi nechceme mít v domácí kosmetice, takže tak. Oni ty konzervanty mají často prostě nějaký obchodní název, jo? Ale když se potom podíváte do toho složení, tak zjistíte, že vlastně je to úplně to samé, co je jinde, na jiném e-shopu, akorát pojmenováno trošku jinak. Tak, co bych vám určitě nedoporučila, je konzervant Leucidal, který, nevím, tomu nevěřím, prostě tam, pokud byste chtěli používat Leucidal, tak bych 100% ještě k němu přidala něco, buď zase pentylenglykol, nebo ještě nějaký jiný konzervant, u kterého se prostě budete jistý, že vám to zakonzervuje dobře, jo, jako za mě Leucidal není úplně spolehlivý konzervant. Ono jako je o něm známo, že i když to třeba jako zakonzervujete s ním, tak ten produkt nemá tak dlouhou dobu spotřeby. A jako já vím, si řeknete, no, dělám si to sama pro sebe, jenomže já to potom dám kamarádkám a já za rok zjistím, že ten krém, který jsem jim loni dala, je ta pořád ještě a oni ho pořád používají a to tady jako s tím konzervantem vůbec. Tak jo. A pak jsme si ještě říkali, že konzervanty patří i do produktů, který nutně neobsahují vodní složku, a který jsou třeba jenom tukový, ale u kterých je pravděpodobný, že do nich bude nějakým způsobem zavedená voda nebo budou vystaveny vlhkému prostředí. A že i tyhle ty věci je docela vhodný konzervovat.
Akorát, že do těchto produktů zase nedáte konzervanty, které jsou rozpustné ve vodě, což je většina z těch, o kterých jsem tady teďka mluvila. Existuje úplně super konzervant do čistě tukových produktů, který bych vám právě doporučila třeba do nějakého, já nevím, koupelového másla, právě do těch hydrofilních olejů, do sprchy, oleogelu a tak. A to je extrakt z magnolie, najdete ho na Nature Store a je to spolehlivý konzervant, který se používá asi v půlprocentním dávkování, myslím, 0,5, že se používá. A který teda je úplně bezvadný do právě těch tukových produktů. A nebo ještě můžete právě už ten jmenovaný Dermosoft, ten glyceryl kaprylát, který je rozpustný v tucích a čistě rozpustný v tucích, jo? Že ho můžete použít i do čistě tukového produktu. Tak. No, z mé strany všechno dneska. Máte nějaké otázky k tomuto tématu? Protože jestli ne, tak vás za chviličku opustím. Ještě jednou pro ty, kteří třeba naskočili až teďka. Za 14 dní budeme mít workshop, kde budeme vyrábět hydratační růžový krém a na který se určitě můžete všichni přihlásit. A odkaz na ten workshop najdete tady nahoře nad videem a taky ho najdete v komentářích. Takže se na to podívejte, přihlaste se a já už se tam na vás moc těším. A protože nejsou žádné komentáře, tak já se na vás budu těšit v živém vysílání zase příští týden. A příští týden bych si chtěla ještě vám říct, jaký nástroje a jaký vybavení by měla obsahovat vaše domácí laboratoř, abyste byli schopni si vytvořit kosmetiku všeho možného druhu. Co byste měli doma mít a co třeba bez čeho se docela úplně v pohodě obejdete. A je to zase docela fajn poslechnout si to předtím, než půjdete na ten workshop, abyste už jako věděli, které věci byste měli mít doma, protože i na tom workshopu spoustu těch věcí budeme potřebovat. Tak jo, otázky nejsou. Mějte se krásně a za týden se zase budu těšit zase tady na profilu. Jo? Na profilu nebo potom ze záznamu na profilu a na YouTube. Užijte si krásný sluneční zbytek dne. Ahoj.